mým tažením domů je, protože máme tady anketu sportovec města Kuřimi, ale nám se nepodařilo vlastně v roce, kdy bylo vlastně vyhlášeno do tzv. Medových dnech, ocenit nejlepší tým ankety sportovec města Kuřimi, a to z toho důvodu, že tou dobou zrovna ocenit tým hrál mistrovský zápas, a to bylo už vyhlášeno po mým příkladem. Tehdy vlastně byla panovala shoda, že tady bude nejlépe vyhlásit nejlepší tým na nejvyšší možné mistrovské utkání tady ve sportovní hale. A kuriozní na to právě to, že to se děje téměř do roka a do dne právě dnes. Takže nejlepším týmem za rok, který byl vyhlášen tady v loňském roce, za ty předchozí lety, je tým SK Kuřim Dorostů. Dorostenci se hráli totiž dvě výborné sezóny, jedna z nich byla nedokončená, protože byla díky covidu dokončená dřív, ale v té sezóně aspirovali dlouhodobě na bojovali s pomocí dostup do baráže, postup do první ligy, to se nakonec nepodařilo, ale přesto si ten jejich výborná sezóna zaslouží ocenit. Takže já teďka budu volat jednotlivé členy týmu a poprosím borce, aby přišli tady za mnou a přesali stejnice od pána starosty a od sportovního výboru. Takže nejdřív je to Ondřej Kuňka, potaz pro Ondru. Další je Matěj Reiniger. Začínáme od Volmanu. Další Robin Horánek. Pronil se obuva Ondra Zůry, takže další pořadí tady na tom seznamu je Lukáš Horák. A další, kdo si přijde pod sebou, je Martin Hirš. Na cenu už je připravený kročit David Vojtí. Další je Štěpán Matyáš, potaz pro Štěpána. Nevidím tady Pavla Kocmana, Pavla si tady jde. Byl tady dneska Jakub Sís, Kubo Situru. Tak Kuba je nemocný, dobře. Další je Jakub Učálek. Neposlední řadě Marek Holí. A seznam ocenění uzavírá Filip Hromád. Tak a teď poprosím ještě pana starostu o předání hlavní ceny. Tak potles pro Dorostence sportovního klubu Kuřim. Dneska Kuřim má za nás sportovní tým města Kuřim. Poprosím ještě fotku. Tak, ať vám kluci vidět na příští sezóna.